Jmenuji se Lukáš Hofman, je mi 22 let a 7. ledna 2016 jsem v galerii AWU uspořádal konceptuální modní přehlídku IKEA Made Fashion. IKEA je pro mě takový simulakrální prostředí, kde se člověk pohybuje z domova do domova. Je to takový univerzálně intimní prostředí. To oblečení, které je použité v té modní přehlídce, pochází právě z těchto šatních skříní. Ten oděv je vlastně znehodnocený, že mu chybí rukáv, nebo je tam kalhoty jenom polovina, nebo že jsou v něm různé díry nebo zářezy, které byly předem vytvořeny pracovníkem IKEA. Takže vlastně to oblečení bylo už nadizajnované předem. Na přehlídce mě fascinuje to, že je to vlastně koncentrovaná práce týmu lidí, která trvá měsíce, aby potom v 5 minutách, doslova 5 minutách, to zase vyšumělo. Je to něco, na čem jsem mentálně pracoval třeba 2 roky a některý z těch věcí, z těch stylingů, z těch nápadů jsem vlastně držel v hlavě fakt několik let, takže jsem byl rád, že jsem je konečně mohl uskutečnit. Tím se mi splnil vlastně sen. Co se týče choreografie, kterou modelové dělali na začátku, to, co dělají stevardi, když ukazují v letadle bezpečnost letu, pro mě úplně metafyzický význam a vychází to z mojí fascinace tohleto nejrigidnější choreografii, co jsem kdy poznal. Prostě je to zcela fascinující, je to jazyk sám o sobě. Nejsem si úplně jistý, jestli dokážu jasně odpovědět na to, jaký význam má to, že jsem použil svíčky, jaký význam má to, že jsem se zavěsil. Do určitý míry je to prostě jenom umělecká licence. Nejdřív jsem chtěl, aby tady v prostředku byl nějaký člověk prostě na mechanickém bíkovi a pomalu na něm jezdil, zatímco kolem něj budou chodit modelové. Pokud možno v nějakém jako mokrém tričku, nějaký prostě kluk s nějakým kovbojským jako kloboukem. A potom jsem na to neměl budget, takže jsem se rozhodl pro asi ještě těžší věc a prostě to, že se zavěsím ze stropu. Možná mě přitom inspirovaly takový ty megakoncerty hvězd jako Pink, Britney Spears, Beyoncé, když tam jsou jako takový ten anděl, jak najednou je jako vyzvednou z toho pódia a oni se tam začnou jako pohybovat nad těma fanouškama osvícený. Tak možná to mě k tomu inspirovalo. Já jsem byl v civilním oblečení, abych vzdal hold tomu, v čem jsem se pohyboval 4 dny, v čem jsem se nemil 4 dny, v čem jsem smrděl 4 dny. A rozhodně jsem nechtěl mít na sobě něco z té kolekce například. Já celkově sám sebe nikdy nenazývám umělcem, ani se nenazývám stylistou, ani se nenazývám modním návrhářem, ani vlastně ničím jiným. Já se vlastně ničím nikdy nenazývám. Ambice tohodle byla asi propojit tyhle 2 světy dohromady. Bylo pro mě zajímavé něco takového zorganizovat na AWU, která podle mě ještě s něčím takovým nemá vlastně zkušenost a kde se proti domnělý povrchnosti, módy, lidi často vymezujou a chtěl jsem ukázat, že to jde dělat jinak. A to takovým způsobem, který by byl vyloženě extrémní. Chtěl jsem jako schodit prostě tu jako extrémní jako bombu prostě tady do té školy, kde by se jako rozprskla a snad nechala nějaký dozvuk.